Ahoj všichni, vítám vás v dnešního videa. V tom se společně podíváme na tuhle vychytávku. Je to od společnosti Gerber a je to takový multifunkční jídelní nástroj. Jdeme na to. Knork a Spork asi všichni známe, ale tohle je za mě posunutý ještě trošku na jinou úroveň. Co bychom tady našli? Celkem se nám tahle sada skládá ze 4 částí. Máme to takhle pěkně na druhé straně v sobě zasunutý, takže stačí to jenom vzít a takhle to vytáhnout z těch vidlic a máme z toho vlastně 4 části. První část je nylonová obracečka s takovou silikonovou hranou, takže tím můžete něco obracet, zkrátka fungovat s tím jako v kuchyni. Pak tady máme samozřejmě vidličku a lžíci, pěkně vytvarovaný, lehký, zároveň textura, aby se nám s tím dobře fungovalo. Co se mi líbí, je to eloxovaný, lisovaný hliník, je to opravdu velice lehký, ale zároveň odolný, což je samozřejmě super. No a jako poslední tady máme takovýhle pěkný malý multitool. Ten má 4 části. Ta vrchní část je malá škrabka, například na brambory, nějakou zeleninu, něco takového. Na druhé části, na druhé straně bychom potom našli otevírač lahví, otevírač konzerv a takovýhle malej řezák. Zkrátka jenom potřebujete třeba rozříznout, nevím, nějaký lanko nebo něco takového, tak máme tady takovéhle zoubky a krásně to tím vždycky přefikneme. Kdo by čekal, že to tady končí, tak nám to tady nekončí, jelikož my můžeme vzít tu obracečku, zkombinovat to dohromady s tou vidličkou jako takovou, prostrčíme to těmhle horníma koleničkama a máme z toho takovýhle kleště, což mi přijde geniální, jenom jednoduchým designem udělat takovouhle pěknou věc. Zkrátka standardní kleště na obracení například masa, něčeho takového, vydrží toho samozřejmě vysoké teploty, toho se vůbec nemusíte bát a pak na konci to jenom rozložíte, zase vrátíte zpátky do sebe a zkombinujete to s těma zadníma koleničkama. Naprosto jednoduchý, rychlý a účelný. Zároveň tam jsou takový malý výstupky, které nám to vlastně zajišťují na tom svém místě, takže se nemusíme bát, že by to teďka někde vypadlo. Opravdu je to odolný. Zároveň, co se mi líbí, díky těm materiálům, je to samozřejmě velice lehký. Přátelé, děkuji moc, to byl multifunkční příbor společnosti Gerber. Kdyby vás zaujal, jako vždycky, dole v popisku tohoto videa najdete odkaz, na hřefíčku ho máte taky a kdyby vás něco zajímalo, určitě nám napište klidně dolů do komentářů anebo k nám na stránky. Mějte se krásně, díky moc ještě jednou a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.